Ahoj děti, stranu 37 nadepsanou C12 zakončíme třetím cvičením. Víš, víte, že nejdříve čteme zadání. Chvilku počkám. Přečetli jste. Vybarvy souměrně podle osy. Podobné cvičení jsme již dělali, ale tam ta osa byla Takhle od zhora dolů, svisle. Nyní je jako vodní hladina, jako linka. Říkáme, že je vodorovně. Pojďme se podívat na animaci, jak to máme udělat. Tak máme tu vodorovnou osu, čtvercovou síť nahoru a dolů, nad a pod osou, a máme přenést tahle ta čtyři políčka, která tvoří čtverec. A když přehnu ten papír, tak se mě to obtiskne sem a já tam budu přenášet ta políčka. Tak tadyhle jsem přenesl tohle políčko, sem tohleto políčko, tady se obtiskne tohle políčko a tady se obtiskne tohle políčko. Výborně, tak to by pro začátek stačilo. Vracím se do cvičení a poprosím vás, bylo by možné vyřešit nyní toto cvičení samostatně? Přerušte si video, no a potom si porovnáme řešení. Tak, výborně, máme hotovo. První cvičení jako kdybych podle osy přehnul ten papír a tento čtverec, skládající se ze čtyř červených políček, se mě obtiskl. Tohle políčko sem, tohle políčko sem, tohle políčko sem, a tohle políčko sem, to jsme dělali společně. No a já to můžu vzít takhle po řadách. Tady je pět, to je první nad osou, takže pět políček prvních pod osou taky. A ještě je tady jeden řádek. A nebo to můžu vzít takhle po sloupečcích. Tady jsou dvě, takže takhle dvě. A tady je vždycky po jedné přímo u osy. No a já si nevemu řešení. Já se podívám ještě jednou do té animace a podíváme se, jak to udělali. Takže tady máme. A tyto ano, takhle vybarvili kontrola, na tu jsem zvědavý, přehneme, obtiskneme, perfektně to na sebe sedí. Tak a teďka ještě to položené L nebo ta noha, to už je jedno, jak to nazvete, takže to vybarvili takhle a mě zajímá opět to přehnutí, ta kontrola, jestli se to na sebe obtiskne, jo obtisklo. No a teď by bylo dobré, kdyby nám ukázali všechna řešení, abyste si to, ano, přesně takhle, abyste si to zkontrolovali. Máte to taky tak? Skvělá práce, gratuluju.